20. kapitola Lorenci uvědomil, že není čas chystat nafukovací iglu a další komfort pro příjemnění pobytu na moři žízně. Teď už záleží jedině na tom, jestli dokážou spustit k plavidlu trubky se vzduchem. Inženýři a technici se zkrátka budou muset potit ve skafandrech, dokud se jim to nepodaří. Tenhle úděl je nepostihné dlouho. Pokud vzduch nezajistí během pěti a šesti hodin, budou se muset zbalit, vrátit a ponechat celéné světu, po němž dostala jméno. V dílnách pro terorisu se neokázale a bez nároků na uznání konaly divy improvizace. Na přívěz prašného kluzáku se musely naložit součástky úplného zařízení pro úpravu vzduchu a vlhkosti i s nádržemi kapalného kyslíku Pohlcovače oxidu uhličitého a přístroje na regulaci teploty a tlaku. Totež platilo o malé vrtné soupravě, kterou jsem v rekordním čase převezla dopravní raketa z geofyzikálního oddělení v klávinu. A dále speciálně konstruované instalační zařízení, které prostě musí zabrat na první pokus, protože na úpravy nebude čas. Lorenz ani jednou nepobídl své lidi ke spěchu. Věděl, že to není potřeba. Držel se v pozadí, kontroloval přesun zařízení ze skladu a dílen na kluzák a pokoušel se domýšlet všechno do konce, aby nic nemohlo zaskočit. Jaké nástroje budou potřebovat? Mají sebou dost rezervních součástek? Mají naložit dvor na přívěs až na posled, aby ho mohli vyložit jako první? Nebude nebezpečné začít pumpovat kyslík do seléné dřív, než se zavede odsávací spoj? Hlavou mu táhly stovky podobných maličkostí, z níž některé nestály za obavy, ale na jiných mohl záviset život. Několikrát si zavolal kvůli informacím technického rázu. Většinou se jednalo o vnitřní tlak a teplotu. Dále, jestli pojistný ventil v kabině se už otevřel. Zatím prý ne, ale asi je zanesený prachem. A také, kde by byl nejvhodnější, navrtat střechu. Pet odpovídal čím dál pomaleji a s většími obtížemi. Přes veškeré naléhání Lorenz rázně odmítl promluvit k novinářům, kteří se slétli do Port Rorisu jako hejno a obsadili polovinu zvukových a obrazových linek se zemí. Vydal pouze jediné stručné prohlášení, v němž vysvětlil situaci a co hodlá podniknout. Ostatek ponechal na administrativě. Měli za úkol ho chránit, aby se mohl nerušeně věnovat práci. Zopakoval to naprosto jasně i řediteli cestovní kanceláře a než ten mohl něco namítnout, Lorenz zavěsil. Neměl samozřejmě čas dívat se na televizi, ale zaslechl, že doktor Lawson se velmi rychle buduje pověst významné osobnosti, i když někdy trochu neježené. To je asi dílo toho člověka z meziplanetárního zpravodaje, kterému jsem astronoma předhodil. Ten se asi raduje, že mu to vyšlo, říkal si v duchu Lorenz. Jenže dotyčný chlapík se neradoval. Uvězněn vysoko v hradbách nedostupných hor, jejíž jméno tak dokonale usvědčil za lži, blížil se Mauricia Spencer mílovými kroky k onomu žaludečnímu vředu, kterému se po celou svoji dosavadní kariéru dokázal vyhnout. Vydal 100 000 dolarů aby se sem s Orygou dostal. A teď se zdá, že tu nic nebude. Všechno skončí dřív, než se sem kluzák dostane. Záchranné operace sršící napětím, které by vyrážely dech miliardám divákům, přikovaným k obrazovce, se zřejmě neuskuteční. Jen málo kdo by nesledoval způsob, jak bude 22 lidí vyrváno smrti, ale nikdo se nebude dívat na exumaci. Tohle byl chladnokrevný rozbor situace z hlediska zpravodé, ale jako člověk byl Spencer také hluboce nešťastný. Připadalo mu hrozné sedět si v bezpečí pouhých pět kilometrů od hrozící tragédie a přitom nebýt schopen ji odvrátit. Když si pomyslel, že ti dole se dusí, téměř se styděl za každé nadechnutí. Usilovně přemýšlel, jak by mohla Oiriga pomoct. Hodnota, kterou by to přineslo novinám, mu ovšem neunikla ale nakonec dospěl k závěru, že nemůže být víc než pozorovatel. Nesměřitelné moře žízně vylučovalo veškerou pomoc. Popisoval pro noviny už let kterou pohromu, ale tentokrát si ku podivu připadal jako gůl, který požívá mrtvoly a vylupuje hroby. Na palubě Saléné byl teď klid. Takový klid, že člověk, musel s největším úsilím zahánět spánek. Jak by to bylo krásné, pomyslel si Pet, kdybych se mohl přidat k ostatním, kteří tu kolem mě tak šťastně sní. Záviděl jim a občas na ně dokonce žárlel. Pak se zase trochu nadechl z zásobky zásob kyslíku a vzpamatoval se, když si uvědomil, že to by byl konec. Kdyby byl zůstal sám, nedokázal by se udržet zůru. A starat se o 20 lidí bezvědomí, které bylo potřeba osvěžit kyslíkem, kdykoliv jevily známky týchacích obtíží. Hlídali se s doktorem McKenzie navzájem a už několikrát se stalo, že jeden druhého doslova vyrval z náruče spánku. Pokud by měli dost kyslíku, nebyl by bdění žádným problémem, ale jejich jediná láhev se rychle vyprazňovala. Pomyšlení na desítky kilogramů kapalného kyslíku který byl v náhradní nádrži plavidla a nedal se využít, je dohánělo k šílenství. Automatické zařízení jej v pravidelných dávkách vhánělo přes výparníky do kabiny, kde se okamžitě spojil s teď už téměř nesnesitelnou atmosférou. Petovi ještě nikdy neubíhal čas tak pomalu. Připadalo mu neuvěřitelné, že od chvíle, kdy s McKenzie převzali hlídku, uplynuly teprve čtyři hodiny. Byl by přísahal, že si tu spolu povídají, pravidelně volají port kontrolují tep a dech cestujícím a lakotnou rukou přidělují dávky kyslíku už celé dny. Jenže nic netrvá věčně. Prostřednictvím rádiového spojení se světem, o něm si oba mysleli, že už ho nespatří, přišla zpráva, na kterou čekali. Jsme na cestě, ozval se unavený ale rozhodný hlas hlavního inženýra Lorence. Stačí, když se udržíte ještě hodinu. Tou dobou budeme nad vámi. Jak se cítíte? Hrozně unavení, vyrážel Pet po slabikách. Ale vydržíme. A co cestující? Nic nového. Výborně. Budu vás volat každých deset minut. Nechte příjem zapnutý a zasilte ho na nejvyšší stupeň. Rozhlasoví pracovníci dostali nápad jak vás ochránit před usnutím. Nad povrchem měsíce se v řeštění žestů, prolétlo ozvěnou kolem země a rozplynulo se v dálce sluneční soustavy. Když Hektor Berlios skládal rákoc pochod, jistě ho ani ve snu nenapadlo, že po dvou staletích jeho dráždivý rytmus dodá naději a sílu mužům, kteří budou na jiném světě bojovat o život. Hudba otřásala kabinou. Pece se podíval na McKenzieho a v silné tváři se mu objevil úsměv. Trošku starodávné poznamenal, ale zabírá to. Krev se mu rozpušila v žilách a nohou vyklepával naléhavý rytmus. Z měsíční oblohy k ním vesmírem přilétal zvuk kroků pochodujících armád, dusot jezdectva, ženou cíl se po stovkách bojišť. A hlas polnic, které volaly národy k naplnění jejich osudu. Naštěstí pro svět patřilo tohle všechno dávné minulosti. Avšak i ony doby zanechaly za sebou mnoho krásných a ušlechtilých příkladů hrdinství a sebeovětování, i důkazy, že člověk se může udržet celou půle, když jeho tělo už překročí meze fyzické odolnosti. V nehybném vzduchu, v němž píce bolestivě nabíraly dech, cítil Pat Harris, že potřebuje tohle pozbuzení z minulosti jako sůl. Máli přežít nekonečnou hodinu, která je před nimi. Na nevelké přepravné palubě Kluzáku 1 poslouchal hudbu hlavní inženýr Lawrence a přijímal ji se stejnými pocity. Jeho malá flotila táhla do boje s nepřítelem, jemuž bude člověk muset odolávat do skonání věků. Jak bude postupovat vesmírem od planety k planetě a od slunce ke slunci, přírodní síle se vždycky sešikují proti němu a vyrazí novým a nečekaným útokem. Dokonce i na Zemi po tolika tisíciletích života bylo na neopatrné nastrašeno mnoho pastí a na měsíci, který člověk znal teprve, po délku života jedné generace číhala zákeřná smrt v tisíci nevinných přestrojení. Ať už se jim podaří vyrvat, moře žít z něho kořist, nebo ne, jedním se byl hlavní inženýr Lawrence Hist. Hned zítra to bude připravená další nástraha. Oba kluzáky táhly za sebou saně vysoko naložené zařízením, které se na pohled zdálo těžší a mohutnější, než ve skutečnosti bylo. Většinu nákladu tvořily prázdné sudy, které ponesou vor Všechno, co nebylo nezbytně nutné, nechali na základně. A jakmile se kluzák jedna zbaví nákladu, okamžitě ho Lorenz pošle do Portororisu pro druhou dávku. Pak bude udržovat mezi místem neštěstí a základnou kivadlovou dopravu a bude-li něco rychle potřeba, nebudou na to muset čekat déle než hodinu. To ovšem platilo za předpokladu, že je stále důvod k optimismu. Možná, že až se dostanou k seláné, nebude už žádný spěch. Budovy Port Rorisu rychle mizely za obzorem a Lorenz se svojí posádkou probíral postup prací. Původně měl v úmyslu vyzkoušet všechno do posledního detailu, ještě než se nalodí, ale tuhletu část plánu musel vypustit pro naprostý nedostatek času. První zkouška bude jediná. Jakmile dorazíme na místo, Jones Sikorsky, Koulmen a Matsui začnou skládat suzy a rozloží je podle plánu až budou hotovi upraví Bruce s Hodgesem příčné nosníky dávejte dobrý pozor, abyste neupustili ani jednu matici nebo šroubek a všechny nástroje mějte k sobě přivázané kdybyste náhodou přepadli z kluzáku nepodlehněte panice zaboříte se jen pár centimetrů znám to Jakmile bude postavená konstrukce voru, pomůžou si a Jones s podlahou. A jen, co tam bude trochu místa. Coleman, Smitsui okamžitě začnou klást vzduchové trubky a instalovat celé zařízení. Greenwood a Renaldy ručí za vrtné operace. A tak to šlo bod za bodem. Lawrence věděl, že jedno z největších nebezpečí spočívá v tom, že na omezeném prostoru si budou jeho lidé při práci překážet. Stačí nepatrná nehoda a veškeré úsilí může vít na prázdno. Skrytu duše se Lorenz od chvíle, kdy opustil Port Roris, nemohl zbavit strachu, že nechali na základně nějaký nástroj, o něm se nakonec ukáže, že je pro další postup prací nezbytně nutný. A ještě úporněji ho pronásledovala děsivá představa, že 22 mužů a žen v Seléne zemře ve chvíli, kdy záchrana bude opravdu na dosah protože jediný francouzský klíč, kterým bude potřeba utáhnout poslední přípoj, někdo opustí přes palubu. Maurice Spencer v nedostupných horách po celou dobu neodložil dalekohled a v rádiu sledoval hlasy, které se volaly přes moře žízně. Lawrence mluvil se seléné každých deset minut, a po každé trvalo o chvilku déle, než dostal odpověď. Harris a McKenzie se dosud úporně drželi při vědomí. I když už jen celou vůle a pravděpodobně i pozbuzujícím účinkem hudby, kterou pro ně vysílali z klávy City. Co pak do nich teď hustí, te žongler z rozhlasu? Zeptal se Spencer. Na druhé straně kabiny zapnul radiotelegrafista příjem a nedostupnými horami sedali na pochod Valkýry. Ti chlapi nejsou schopní pustit si nic modernějšího než 19. století. Bručel kapitát Enson. Ale jsou, opravil, hožil break a upravoval přitom jakýsi detail na kameře. Hráli Chachuturianův šavlový tanec. Ten je přece starý jen 100 let. Teď by se měl přihlásit kluzák jedna, řekl radiotelegrafista a všichni okamžitě zmlkli. Na vteřinu přesně se ozval signál kluzáku. Záchraná výprava byla už tak blízko, že je mohla Oiriga přijímat přímo bez pomoci přenosu z Lagrange. Inženýr Lorenz volá seléné. Budeme u vás za deset minut. Jste v pořádku? Opět ta odmlka při mráz po zádech. Tentokrát trvala skoro pět vteřin. Pak se ozvalo. Selene, nic nového, to bylo vše. Pet Harris šetřil zbývající dech. Mají tu být za deset minut, řekl Spencer. To už bychom je měli vidět. Je něco na obrazovce? Zatím ne, odpověděl Žil. Najel kamerou až k horizontu a krok za krokem zkoumal jeho prázdnou křivku. Nebylo nad ní nic, než černá vesmírná noc. Měsíc umí kameramanovi zamotat hlavu, pomyslel si Žil. Buď je tu tma, jak v pytli, nebo světlo, jak po vybílení. Nikde, měkký polotón. A pak to vděčné dilema, co s hvězdami, i když je to problém spíš estetický než technický. Diváci očekávají, že uvidí na měsíčním nebi hvězdy i za dne, protože tam prostě jsou. Ovšem lidské oko je normálně nevidí. Za dne je tak necitlivěné slunečním jasem že mu obloha připadá jako prázdná, absolutně černá obloha. Pokud někdo chce vidět hvězdy, musí je hledat se speciálními klapkami na očích, které ostatní světlo cloní. Tím se mu pomalu rozšíří panenky a hvězdy začnou vyskakovat jedna za druhou, až úplně zaplní zorné pole. A jen člověk pohlédne na něco jiného, všechny zmizí. Lidské oko může pozorovat buď to hvězdy v denním světle, nebo krajinu v denním světle, ale nikoli obojí najednou. Televizní kamera mohla zapírat obojí najednou, pokud byl zájem, a někteří režiséři si to přáli. Jejich odpůrci prohlašovali, že se tím falšuje skutečnost a tento spor nebyl dosud uspokojivě vyřešen. Žil stál na straně realistů a pokud ho o to studio výslovně nepožádalo, měl okruh, který zabíral hvězdy, vždycky vypnutý. Každým okamžikem teď začne přenos na zemi. Zatím odvysílal obvyklé spravodajské záběry. Celkový pohled nahory. Pok pomalu přejel kamerou po moři a vzal několik detailů osamělé značky, která vyčnívala z prachu. Za nedlouho se možná na dlouhé hodiny staného kamera očima několika miliard lidí. A tohle vysílání bude buď dokonalé fiasko, nebo největší trhá kroku pohladil talisman, který nosil v kapse. Žil brák, člen svazu filmových a televizních techniků, by se cítil dočen, kdyby ho někdo nařkl, že sebou nosí amulet pro štěstí. Na druhé straně by byl asi stejně zaskočen otázkou, proč tu malou hračku nevytáhne nikdy dřív, než když se pořad na němž pracuje, už vysílá. Už jsou tady, vykřikl Spencer a jeho hlas prozradil tíhu napětí, které v sobě tak dlouho potlačoval. Odložil dalekohled a podíval se na kameru. Jsi moc vpravo. Žil už přejížděl zorné pole. Na kontrolní obrazovce se konečně porušila geometricky dokonalá čára vzdáleného obzoru. Na bezvadné křivce, která se táhla mezi mořem žízně a vesmírem, se objevily dvě drobné blikavé hvězdy. Po povrchu měsíce se blížily prašné kluzáky. I při největším možném přiblížení vypadaly malé, velmi vzdálené. Právě tak si to žil přál. Toužil dostat do obrazu dojem prázdnoty a osamocenosti. Mrkl na obrazovku, která byla vyladěna na meziplanetární kanál. Ano, už ho přenášejí. Sáhl do kapsy, vytáhl malý zápisník a položil si ho na kameru. Zvedl ho přední desku která okamžitě zapadla do kolmé pozice a užila pohybem a barvami. V téže chvíli mu začal slabě slyšitelný hlas vysvětlovat, že na kanálu 107 vysílá nyní mezi planetární zpravodaj zvláštní program. Přímý přenos měsíce. Na droboučké obrazovce byla scéna, kterou přímo viděl na svém monitoru. Ale ne, nebylo to přesně totéž. Byl to obraz vysílaný před dvěma a půl vteřinami o tolik se musel vracet do minulosti, než uplynulo 2,5 milionu mikrosekund. Když převedl měření času do časové stupnice inženýra elektronika, musel obraz projít mnoha dobrodružstvími a proměnami. Z jeho kamery šel do vysílače na Oirize a byl přenášen přímo do Granč, kde byl 50 000 kilometrů nad povrchem měsíce. Tam byl vyrván ve smíru několik sekrát zesílen a okamžitě vysílán na zemi, kde ji zachytila některá přenosová družice. Pak musel proniknout ionosférou. Těch posledních 100 kilometrů bylo nejpernější z celé cesty. Do budovy meziplanetárního zpravodaje, kde vlastně jeho dobrodružství teprve začínalo. Neboť tam se připojil k nepřetržité záplavě zvuků, záběrů a elektrických impulzů, které podávaly zprávy o událostech, a bavili podstatnou část lidstva. A když prošel úpravou programových režisérů, oddělením speciálních efektů a rukama technického personálu, vrátil se zase tam, odkud vyšel a byl vysílán po celé přivrácené straně měsíce z Lagrange 2 a po odvrácené straně měsíce z Lagrange 1. Aby se obraz mohl přenést přes vzdálenost na šíři dlaně, která dělila žilovou kameru od jeho kapesního televizoru, musel uletět tři čtvrtě milionu kilometrů. Žila napadlo, jestli to stojí za to. Ta myšlenka trápila lidstvo od chvíle, kdy byla televize vynalezena. 21. kapitola Inženýr Lawrence si všiml o Irigi, když od ní byli vzdáleni asi 15 kilometrů. Těžko ji mohl přehlédnout, protože tím, že se slunce odráželo od jejího povrchu z kovu a plastu, byla velmi nápadná. Co to tam k čertu je? Ptal se sám sebe a hned našel odpověď. Nemůže to být nic jiného, než kosmická loď. Vzpomněl si na neurčité zvěsti, že jakási spravodajská agentura zažádala o povolení letu do nedostupných hor. Tak tohle se ho netýká, ačkoliv zpočátku také zkoumal možnost dopravit potřebné zařízení na místo kosmickou lodí, aby se vyhnul únavnému tažení přes moře žízně. Bohužel to nešlo. Na vzdálenost 500 metrů nebylo ve výši mořské hladiny jediné místo, kde by se dalo bezpečně přistát. Skalní výběžek, který se výborně hodil Spencerovi, byl tak vysoko, že pro jejich účely neměl význam. Hlavní inženýr si nebyl jistý, jak dalece mu vyhovuje představa, že každý jeho pohyb sleduje z horské výše teleobjektiv, jenže proti tomu stejně nemohl nic dělat. Rozhodně zamítl pokus naložit kameru na kluzák, čímž nevědomky zbavil obrovských obav zaměstnance meziplanetárního zpravodaje a dokonale skřížil plány ostatních agentur. Později si uvědomil, že bude možná docela výhodné mít ve vzdálenosti několika kilometrů kosmickou loď. Může mu poskytovat informace a třeba se dá využít i jinak. Než přivezou iglů, mohla by sloužit za přístřeší. Kde pak je ta značka? Už ji přece musí být vidět. Inženýr Lawrence prožil horkou chvilku při pomyšlení, že mohla spadnout a zmizet v prachu, Selené by samozřejmě našli i bez ní, ale zdrželo by je to alespoň pět nebo deset minut ve chvíli, kdy je každá vteřina drahá. Když na pozadí ozářený hor objevil kovový prut, upřímně si oddychl. Pilot už také spatřil cíl a nepatrně změnil směr, aby jel přímo k němu. Kluzáky zakotvily po obou stranách značky a okamžitě na nich vypukla horečná činnost. Osm postav ve skafandrech nejvyšší rychlostí, jaké byly schopny, začaly vykládat svázané rance a velké válce sudů, přesně podle předem vypracovaného plánu. Kolem sudů už sešroubovali kobovou konstrukci a do jejich drážek kladli podlahu z lehkého skelného vlákna. Vor doslova rostl před očima. Žádná stavba v historii měsíce se nekonala za tak obrovské asistence veřejnosti, kterou umožnilo oko kamery v horách. Ale těch osm lidí, kteří se pustili do práce, vůbec nevnímalo, že jim přes rameno nakukují miliony. Teď jim záleželo na tom, aby dali voru správnou polohu a zafixovali upínáky, které měly navádět duté, životodárné vrtačky k cíli. Lorenz spojoval se Seléné každých pět minut, někdy dokonce i častěji, a informoval Peta a doktora McKenzieho o postupu prací, Sotva mu přišlo na mysl, že současně informuje celý svět, se trvávající v napjatém očekávání. V neuvěřitelně krátkém čase, 20 minut, byla vrtačka připravená a jejich prvních pět metrů vyváženo jako harpuna připravená ponořit se do moře. Tahle harpuna měla přinést život, ne smrt. Začínáme spouštět, oznáme Lorenz. První část zařízení se právě ponořuje. Pospěšte se, prosím vás, zašeptal Pet. Dlouho už nevydržím. Zdálo se mu, že se pohybuje v mlze. Už se ani nedokázal upamatovat, že to někde vypadalo jinak. Kromě tupé bolesti v plicí mu vlastně nic nechybělo. Byl nepředstavitelně unavený. Počínal si jako robot, který vykonává úkol, jehož smysl dávno zapomněl. Pokud ho vůbec kdy znal. V ruce držel francouzský klíč, před mnoha hodinami ho vytáhl z bedny s nářadím, protože věděl, že ho bude potřebovat. Snad si vzpomene, k čemu, až nadejde čas. Jakoby z velké dálky slyšel úryvky hovoru, který zřejmě nebyl určen jemu. Někdo zapomněl přepnout kanály. Měli bychom to udělat tak, aby se vrtačka dala očroubovat na každém konci. Co, když už je tak slabý, že to nedokáže? Musíme to risknout. Předělávání systému by nás zřejmě zdrželo nejméně o hodinu. Dej to sem. Pak přijímač o ně měl. Ale Pet zaslechl dost, aby dostal vztek, pokud se totiž člověk dokáže vstekat, když už o sobě napůl neví. Já jim ukážu. Já a můj dobrý kamarád, doktor Mac. Mac. A jak dále? Na celé jméno si už nevzpomněl. Pomalu se odstrčil na otáčivém sedadle a podíval se za sebe na tu paseku v kabině. Chvíli nemohl mezi ostatními zhroucenými postavami fyzika nalézt. Pak ho spatřil, jak klečí vedle paní Williamsové. Jejíž den narozenin a úmrtí bude zřejmě v nedalekém časovém rozpětí. McKenzie ji přidržoval u obličeje kyslíkovou masku a vůbec si nebyl vědom. A vůbec si nebyl vědom že šeplavý sykot plynu z láhve ustal a že ručička ukazatele plynu klesla na nulu. Už jsme skoro u vás, ozvalo se z rádia. Každým okamžikem byste měli slyšet náraz. Tak brzo napadlo Peta. No ovšem, vždyť těžká trubice bude klouzat prachem skoro stejně rychle, jak ji dokážou spouštět. Pomyslel si, jaký je pašák, že si to dokáže odvodit. Bum, něco dopadlo na střechu. Ale kam? Už vás slyším, zašeptal. Máte nás? Víme o tom, odpověděl mu jakýsi hlas. Máme zajištěný kontakt. Zbytek musíte udělat vy. Musíte mi říct, kde se vrtačka dotýká. Je to na prázdné ploše stropu nebo nad elektrickým vedením? Několikrát ji nadzvedneme a spustíme, abychom vám pomohli při lokalizaci. Pet měl pocit, že se od něho žádá příliš mnoho. Připadalo mu od toho hlasu strašně nesolidní, že na něm chce, aby rozhodoval v takové složité věci. Vrtačka několikrát udeřila o střechu, ani za cenu života. Jak to, že se mu najednou tahle fráze zdá výstižná? Nedokázal určit přesné místo nárazu. Co se dá dělat? Nemají co ztratit. Vrtejte, zamumlal. Jste na prázdné ploše. Musel to opakovat dvakrát, než porozuměli, co říká témže okamžiku nahoře nestráceli ani vteřinu, se vrtečka zakousla do vnějšího pláště. Zřetelně slyšel její běh a připadal mu jako čarovná hudba. První překážku zdolala korunka vrtáku za necelou minutu. Slyšel, jak běží a náhle se zastavuje, když vypnuli motor. Pak jej obsluhovatel posunul o několik centimetrů níž k vnitřnímu plášti a znova se ozvalo známé předení. Bylo teď daleko silnější a dalo se přesně určit. Peci všiml a trochu ho to znepokojilo, že se ozývá v těsné blízkosti hlavního kabelu elektrického vedení, které prochází prostředkem střechy. Jestliže je provrtá, pomalu a nejistě se zvedl na nohy a došel k místu, odkud vycházel zvuk. Dorazil přesně ve chvíli, kdy se ze stropu snesla sprška prachu, elektrické vedení zapraskalo a hlavní světla zhasla. Naštěstí svítilo aspoň nouzové osvětlení. Petovi trvalo pár sekund, než jeho oči přivykly červenému příšeří. Pak uviděl, že střechou dovnitř prorazila kovová trubice. Zvolna se spouštěla níž a níž a když jí bylo v kabině asi půl metru, zastavila se. Od někud z dálky se ozývalo rádio a Pet věděl, že říká něco strašně důležitého. Pokoušel se tomu porozumět a současně přiložil ke korunce vrtákový francouzský klíč a přizpůsobil podle ní jeho čelisti. Neočroubujte hlavici dřív, než vám řekneme, varoval ten vzdálený hlas. Neměli jsme čas připevnit na druhý konec zpětný ventil. Trubice je z našeho konce otevřená do vákua. Oznámíme vám, až s tím budeme hotoví. Opakuji, neočroubovávejte korunku, dokud vám neřekneme. Pet měl jediné přání, aby mu ten člověk dal pokoj. Sám ví nejlíp, co dělat. Jestliže se vší opře do francouzského klíče, vrtací hlava se odpojí a on bude moci dýchat. Proč se to nechce hnout? Zkusil to znovu. Pro boha, křičel rádio, nechte toho, nejsme ještě hotovi. Uteče vám všechen vzduch. Počkat, počkat, Říkal si Pet a vůbec si nevšímal, že ho někdo vyrušuje. Tady není všechno v pořádku. Matice se může otáčet buďto na tuhle stranu, nebo na druhou. Co když ji přitahuju, místo abych ji uvolňoval? Připadalo mu to strašně složité. Pohlédl na pravou ruku, pak na levou. Ale žádná mu nešla na pomoc. A ten hlupák, co křičí v rádiu, ten taky ne. Zkusí to na druhou stranu a uvidí, co bude lepší, Důstojně obsal celý kruh až jednou paží trubku docela objal, když chtěl klíč vzít z druhé strany, musel ho chytit oběma rukama, aby se zachránil před zhroucením. Chvilku u něho odpočíval s hlavou svěšenou. Periskop nahoru hučel si, co zas proboha znamená tohle? Neměl ani tušení, věděl jen, že to někdy slyšel, a že se mu to nějak hodí. Ještě nad tou frází dumal, když se najednou pod váhou jeho těla začala vrtací hlava snadno a lehce uvolňovat. Patnáct metrů nad ním strnuli inžený Lorenz a jeho spolupracovníci hrůzou. Tohle nenapadlo nikoho. Pomýšleli na stovky jiných nehod, ale na tohle nepřišli. Kolmene, Matsui, vy jako Lorenz, připojte proboha kyslík. V okamžiku, kdy na ně křičel, věděl, že stejně bude pozdě. Museli se napojit ještě dvě přípojky, aby byl kyslíkový oběh uzavřen. A jako na schvál měli šroubové závěty a ne jednoduché bajonety. Byla to jedna z těch drobností, na nich tisíc let nezáleží, a pak najednou rozhodují o životě a smrti. Jako kůň u žentouru se Pet plahočil kolem trubice a strkal před sebou rukojeť francouzského klíče. Nekladla mu žádný odpor, přestože byl tak slabý. Očrouboval už korunku o více než 2 cm, takže každou vteřinou musí odpadnout. A, už to bude. Slyšel slaboučký sykot, který sílil, jak se korunka vrtačky uvolňovala. To je určitě kyslík, který se tlačí do kabiny. Za pár vteřin se bude moci nadechnout a všechno bude mít skrku. Sikot se proměnil v zlověstné pískání a tehdy Peta poprvé napadlo, jestli si vlastně počíná správně. Zastavil se, zamyšleně hleděl na francouzský klíč a rozpačistě se přitom škrábal na hlavě. Jeho zpomalené myšlení neskledalo na dosavadní činnosti nic závadného. Kdyby mu bylo rádio diktovalo rozkazy v té chvíli, byl by možná poslechl, ale tam už to vzdali. Nedá se nic dělat, musí znovu do díla. Takovouhle kocovinu už neměl léta. Znovu začal postrkovat francouzský klíč, až se najednou vrtací hlava uvolnila a Pet padl přímo na obličej. V témže okamžiku se kabina otřásla ječivým řevem a rozpoutala se v ní vychřice, která zavířila volně ležícími papíry jako podzimním listím. Vzduch se ochladil náhlým zvětšením objemu. Jeho páry se srazily a svoji vlhkost proměnily v hustou mlhu. Když se Pet, který si konečně uvědomil, co se děje, obrátil na záda, mlha ho téměř oslepila. Ten jekot znamenal pro vycvičeného astronauta jen jedno. A proto nad všemi petovými pocity převládla nyní automatická reakce. Musí nalézt plochý předmět, který by se dal přiložit na otvor trubice. Může to být cokoliv, hlavně, aby to bylo dost pevné. Jako štvanec se rozlížel v karmínovém oparu, který pomalu slábl a odsával se do vesmíru. Hekot byl ohlušující. Zdálo se neuvěřitelné, že taková trubička dokáže nadělat tolik rámusu. Klopítal mezi spícími druhy, tápal od sedadla k sedadlu a už se vzdával naděje, když spatřil předně svých tužeb. Na zemi, jak tam někomu vypadla z ruky, ležela hřbetem vzhůru otevřená tlustá kniha. Takhle se s knihami nezachází, pomyslel si, ale výjimečně byl tomu nepořádníkovi hluboce vděčný. Jinak by si knihy možná vůbec nevšiml. Jakmile se dostal k ječícímu ústí, které odsával z pavidla život, kniha se mu doslova vytrhla z ruky a přilnula se ke konci trubice. V témž okamžiku odumřel jekot a vychřice se uklidnila. Pec se ještě chvilku potácel jako opilec, pak se mu podlomila kolena a složil se na podlahu. 22. kapitola. K nejnezapomenutelnějším okamžikům televizního vysílání patří obvykle momenty, které nikdo nečeká a na něž ani kameramant, ani komentátoři nejsou připraveni. Poslední půl hodiny se na voru odehrávala horečná aktivita, ovšem byl v tom určitý řád a najednou z ničeho nic vor vybuchl. Ačkoliv všichni věděli, že to není možné, Zdálo se, jako by z moře žízně vytryskl gejzír. Žil automaticky sledoval kamerou stoupající sloupec páry, který mířil ke hvězdám. Na pokyn režiséra byly teď viditelné. Jak vystupoval výš a výš, rozplýval se do podoby podivné, neduživé rostliny, anebo tenší a matnější siluety onoho hřibovitého mraku, který byl hrozbou pro dvě generace lidstva. Udržel se několik vteřin, po které se miliony diváků přibytých u obrazovek snažili pochopit, jak z toho vyprahlého moře může vytrysknout proud vody. Pak ochabl a odumřel za stejně zlověstného ticha, v němž se zrodil. Gejzír vzduchu, prosyceného vodní párou, neslyšně proletěl kolem mužů na voru, kteří s vypětím sil dodělávali poslední spoj a ucítili jeho chviní. Byli by spoj dokončili dříve anebo později, i kdyby byl pet odsávání neuzavřel, protože síla tahu byla nepatrná. Ovšem to později mohlo také být příliš pozdě. A možná, že už je. Volám Seléne, volám Seléne, křičel Lawrence. Slyšíte mě? Žádná odpověď. Vysílač na člunu nebyl zapnutý. Lawrence neslyšel ani zvuky, které mohl mikrofon mimo děk zachytit v kabině. Spojení je dokončeno, pane inženýre, řekl Coleman. Mám spustit kyslíkový generátor. Jestli se Harrisovi podařilo našroubovat tu zatracenou hlavu zpátky, tak jsme vedle, pomyslel si Lawrence. Zbývá nám jediná naděje, že jen přiložil nakonec trubky něco, co se nám podaří odfouknout. Ano, odpověděl. Spuste to pod nejvyšším tlakem. Opotřebovaný výtisk pomeranče a jablka prudce odskočil od trubky, k níž ho přisál vákum. Z otevřeného ústí se řinul prout plynu, který byl tak chladný, že se jeho obrysy zřetelně rýsovaly v démonických vírech sražených vodních pár. Několik minut učel gejzír kyslíku kabinou bez zjeveného účinku. Pak se Pet Harris pomalu protáhl a pokusil se vstát, ale soustředěný výron plynu ho k zemi. Proud sice nebyl zvlášť silný, ale přece jen byl silnější než pet. Ležel na zemi, ledový vítr si mu pohrával po obličeji a pet měl stejnou radost z jeho osvěžujícího chladu jako z toho, že jej může dýchat. Za pár vteřin byl úplně čilý, ačkoliv hlava mu pořád třeštěla bolestí a rozpomínal se na události poslední půl hodiny když si vzpomněl, jak očrouboval korunku a jak potom zápolil s unikajícím vzduchem, málem znovu padl dom Teď však nebyl čas na zkoumání chyb minulosti. Důležité bylo jen jedno. Žije a bude-li mít štěstí, bude žít dál. Doktor McKenzie byl dosud bezvědomý. Zdvěl ho jako bezvládnou loutku a položil pod přívod kyslíku, který teď proudil do kabiny s daleko menší intenzitou protože vnitřní tlak v plavidle opět stoupl na normál. Za pár minut se vítr promění v mírný vánek. Vejdece se vzpamatoval téměř okamžitě a nejistě se rozhlížel kolem sebe. Kde to jsem? Zeptal se nepříliš duchaplně. Aha, tak, už se k nám dostali. Díky bohu, že zas mohu dýchat. Co je s tím světlem? S tím si nedělejte starosti. Hned to dám do pořádku, ze všeho nejdřív musíme dostat všechny cestující po tuhle trysku a nahnat jim do plic trochu kyslíku. Umíte zavést umělé dýchání? Nikdy jsem to neskoušel. Je to hrozně jednoduché. Počkejte, jen co najdu lékárničku. Když Pet přinesl resuscitační přístroj, předvedl Mackenziemu na nejbližšímu pasažérovi. Jímž byl náhodou Irving Schuster. Jak se s tím zachází? Musíte si dát z cesty jazyk a strčit mu trubičku do krku. Pak budete mačkat tenhle balónek, ale pomalu. Musíte udržovat pravidelný dýchací rytmus. Už víte, jak na to? Ano, jak dlouho to mám dělat? Pět až šest hlubokých nadechnutí by podle mého názoru mělo stačit. Nepokoušíme se přivést do celého životu. Chceme jim jen dostat z plic vydýchaný vzduch. Vy si vezměte na starost přední polovinu, já si vezmu zadní. Ale vždyť máme jen jeden resuscitační přístroj. Pet se nevesele usmál. Já žádný nepotřebuju, odpověděl a sklonil se k dalšímu pacientovi. Aha, na tohle jsem zapomněl, řekl McKenzie. Nebylo to asi náhodou, že Pet zamířil rovnou ke a v okamžení už jí vháněl do plic vzduch, Velmi starým, ale velice účinným způsobem z úst do úst. Budíš mu však kecti, že jakmile si byl jistý, že normálně dýchá, nestrácel s ním čas. Právě se chystal na třetího pacienta, když se z rádia ozvalo další zoufalé volání: Halo, seléné, je tam někdo? Pět na chvilku přerušil práci a natáhl se pro mikrofon: Tady, Harris, jsme v pořádku. Zavádím u pasažérů umělé dýchání. Na nic víc nemám čas. Ohlásím se později. Zůstáváme na příjmu. Řekněte nám, co je nového. Díky bohu, že jste v pořádku. Už jsme se s vámi rozloučili. Vy jste nám zatopil, že jste očrouboval ten vrták. Pet vdechoval vzduch do pokojně spícího pana Redliho a přitom naslouchal hlas hlavního inženýra. Netěšilo ho, že mu připomněl tu příhodu, Věděl, že ho to bude navždy mrzet. Přitom možná věci prospěl, protože v té hektické minutě strašného potlaku byl v seléné vysát všechen skažený vzduch. Možná to trvalo i déle, protože trubičku, která má průměr pouhé 4 cm, by vzduch z takhle velké kabiny unikl nejdřív za dvě až tři minuty. Jelikož jste byli hrozně přehrátí, pokračoval Lorenz, Posíláme vám dolů kyslík, co nejstudenější. Zavolejte nám, jestli je moc teplavý nebo suchý. Za pět nebo deset minut k vám začneme spouštět druhou trubku, kterou uzavřeme okruh a vezmeme tím starost o úpravu vzduchu úplně na sebe. Spustíme ji na záď lodi, jen co o pár metrů popotáhneme vor. Rozjíždíme se. Za minutku se ohlásíme znova. Pet ani doktor se nezastavili, dokud nevypumpovali skažený vzduch z plic všech svých bezvědomých druhů. Pak se úplně vyčerpaní, ale s pocitem tiché radosti. Lidí jim se před očima blíží velká životní zkouška k triumfálnímu zakončení. Zhroutili únavou na podlahu a čekali, až druhá vrtačka pronikne střechou. Za pět minut slyšeli, jak narazila na vnější plášť kousek od přechodové kabiny. Když se Lawrence dotázal na její umístění, potvrdil mu Pet podle pravdy, že nic není v cestě. A nedělejte si starosti, dodal, tentokrát se toho ani nedotknu, dokud mi neřeknete. V kabině bylo teď tak chladno, že si Harris i McKenzie oblékli svrchní šatstvo a na spící pasažéry hodili přikrývky. Pet přesto nepožádal, aby studený kyslík zastavili. Pokud nehrozí bezprostřední nebezpečí, pak čím chladněji, tím lépe. Vzpamatují se aspoň z toho vražedného vedra, ve kterém se málem uvařili. A navíc není vyloučeno, že vzhledem k náhlému a pronikavému poklesu teploty začnou pracovat palubní čističe vzduchu. Až se podaří prorazit střechou i druhou trubici, budou zabezpečeni ze dvou stran. Posádka voru je může zásobovat kyslíkem do nekonečna, a nad to budou mít vlastní rezervu na spoustu hodin, možná na celý den. Není vyloučeno, že si pod prachovým příkrovem posedí ještě dost dlouho, ale úzkostné napětí už mají za sebou. Pokud jim ovšem měsíc nepřipraví další překvapení. Tak, pane Spencer, řekl kapitán Anson, mám dojem, že váš solo kapr je v síti. Spencer byl skoro stejně vyčerpaný napětím uplynulých hodin jako muži na voru pět kilometrů pod ním. Viděli všechny na monitoru v detailním záběru. Zřejmě odpočívali, pokud si člověk může odpočinout ve skafandru. Pět se jich dokonce pokusilo chvilku si zřímnout a vyřešili to sice zarážejícím, ale rozumným způsobem. Lehli si do prachu vedle voru. Vypadali tam jako na půl ponořené plavoucí gumové hračky. Spencer si poprvé uvědomil, že skafandr je natolik splývaný, že se v téhle měsíční hmotě nemůže potopit. Opuštěním voru si těch pět mužů nejen opatřilo neobyčejně pohodlný gauč, ale zároveň uvolnilo svým druhům pracovní prostor. Tři zbývající členové týmu se zvolna pohybovali po voru, seřizovali a kontrolovali zařízení, především obdélníkový trup čističe vzduchu a nádrže s kapalným kyslíkem na něj napojené. Při maximálním optickém a elektronickém přiblížení mohla kamera snímat veškeré zařízení, jakoby by se vzdálenosti 10 metrů. Takže se téměř dali přečíst údaje na měřících přístrojích. Dokonce i při středním zvětšení se dali postřehnout obě trubky, které byly spuštěny přes okraj voru a mířily dolů k nevidomé saléné. Pokojný odpočinek ostře kontrastoval s tím, co se tu odehrávalo před hodinou. Ovšem, dokud nedorazí další přísun potřebného zařízení, nedalo se víc dělat. Oba kluzáky odjeli do Port Rorisu a tam se také přesunulo ohnisko činnosti. Technický personál testoval a schromažďoval potřebné vybavení, s nímž se chtěli dostat k seléné. Přípravy potrvají ještě při nejmenším celý den. Po tu dobu, pokud se nestane něco mimořádného, se bude moře žízně, nerušeně vyhřívat v raním slunci a kamera nebude mít záběry, které by stály za vysílání do vesmíru. Ze vzdálenosti jedné a půl světelné sekundy se v kontrolní kabině Oirigi ozval hlas programového režiséra ze země. Gratuluju, Maurísi, výborně žila. Budeme si vás natáčet pro případ, že by se u vás něco dělo. Ale zatím, až to zpravodajské relace v 6 hodin, přerušíme přímé vysílání. Jak to táhne? Šlágr století a máme nové vnadidlo. Všichni potrhlí vynálezci, kteří se kdy pokusili dát si patentovat světoborné vynálezy, jako třeba nový druh svorek na papír, lezou z ulity a starší nápady. Uděláme s nimi v 6-15 besedu. Doufám, že to bude výborná zábava. Kdo pak ví, Třeba některý z nich na něco přejde. Je to možné, ale dost pochybuju. Ti rozumní se našemu pořadu vyhnou, až uvidí, jak zacházíme s jejich kolegy. Proč pro boha? Co s nimi chcete dělat? Jejich nápady bude posuzovat váš učený přítel, doktor Lawson. Zatím jsme to s ním ve studiu jen chvilku zkoušeli, ale určitě z nich stáhne kůži zaživa. Jaký můj přítel? Bránil se Spencer. Viděl jsem ho všeho všudy dvakrát. Poprvé jsem z něho nedostal víc než deset slov a po druhé mi usnul v náručí. Nebudete tomu možná věřit, ale od té doby udělal veliký pokrok. Za necelých 45 minut se na něho budete moc podívat. Už se těším, ale daleko víc mě zajímá, jaké plány má Lorenz. Vydal nějaké prohlášení? Měli bychom se k němu nějak dostat, když už největší napětí pominulo? Má pořád šíleně práce a není s ním řeč. Podle našeho názoru se zatím technické oddělení nerozhodlo, jak dál. Zkouší v Porto Rorisu nejrůznější zařízení a sváží přístroje z celého měsíce. Jestliže se dovíme něco nového, hned se s vámi spojíme. Tak vznikla paradoxní situace, s níž ovšem Spencer předem počítal. Když zpravodaj informoval o události, jako byla tahle, Stávalo se, že neměl ponětí o celkové situaci. Třeba, že byl přímo v centru dění, jako například tady. Všechno rozjel, ale víc dělat nemohl. Je pravda, že s Žilem zásobili agentůru nejdůležitějšími vizuálními zprávami a že se znova přihlásí, až se záchranné práce po druhé přesunou sem. Ale způsob, jakým se tahle událost vysílá, je zcela v rukou zpravodajských středisek na zemi a v klávě City. Spencer měl veliké trhání nechat tu žila samotného a vrátit se do hlavního štábu. Bylo to samozřejmě neproviditelné a kdyby to byl udělal, brzy by trpce litoval. Protože tohle byl nejen největší trhák celé jeho kariéry, ale správně tušil, že je to asi naposled, co přináší informace o události přímo z terénu. Svým úspěšným krokem se sám neodvolatelně upíchne na kancelářskou židli nebo při nejlepším do pohodlné kabiny za obrazovky monitorů z střediska v Klávio City. 23. Kapitol. Na palubě Seléné panovalo stále hluboké ticho, ale byl to už klid spánku, ne smrti. Nepotrvá dlouho a všichni tihle lidé se probudí a pozdraví nový den, třeba že jen málo kteří věřili, že se toho doží. Pedhery zbalancoval na opěradle jednoho sedadla a opravoval porušené vedení stropního osvětlení. Měli velké štěstí, že vrtačka nezajela do střechy o pár milimetrů vlevo, protože v tom případě by zasáhla i rádio a oprava by dala mnohem více práce. Zapněte třetí okruh, doktore. Zavolal na McKenzieho a svinoval přitom izolační pásku. Podle mě by to už mělo fungovat. Rozsvítila se hlavní světla a v porovnání s karmínovým příšeřím se zdála oslnivě jasná. V tutéž chvíli z nic otřásl kabinou děsivý výbuch, který přišel tak z nenadání, že schodil Peta z jeho vratkého stanoviště. Ještě než dopadl na podlahu, uvědomil si, co to bylo. Někdo kýchl. Cestující se začali pomalu probírat a Pet si uvědomil, že ochlazení asi přehnal, protože v kabině byla pořádná zima. Byl zvědav, kdo se probere jako první. Doufal, že si protože v tom případě by spolu mohli chvilku nerušeně hovořit. Po tom, co všechno prožili, přítomnost Davida McKenzieho by pro něho nebyla na překážku. Ovšem od Siu se sotva dalo očekávat, že to bude vnímat právě takto. Pod nánosem přikrývek se začala zvedat první postava. Pet vyskočil a spěchal jí na pomoc, ale v zápětí se zarazil a zašeptal si pro sebe. Ne, to není možné, Člověk nemůže mít pořád štěstí a kapitán musí plnit své povinnosti, děj se, co děj. Sklonil se nad vyzáblou postavou, probírající se k životu, a optal se starostlivě. Jak se cítíte, slečno Morlejová? Pád do spárů televize bylo to nejlepší i nejhorší, co mohlo doktora Losna potkat. Posílil toho jeho sebedůvěru, protože se přesvědčil, že svět, níž byl vždycky nakloněn opovrhovat, se zajímá o jeho mimořádné znalosti a schopnosti. Neuvědomil si, jak rychle se na něho zapomene, jakmile skončí havárie Seléné. Televize mu poskytla možnost projevit upřímnou oddanost astronomii, kterou v něm dlouholetý pobyt v úzce specializované společnosti astronomů trochu odstavil na vedlejší kolej a také mu nabídla pěkné peníze. Ovšem program, kterého se teď měl účastnit, byl ušitý jako namíru jeho dávnému přesvědčení, že lidé, pokud nejsou dravci, jsou převážně hlupáci. Těžko dávat vinu redakci meziplanetárního zpravodaje, že si neodpustila pořad, který sliboval skvělým způsobem vyplnit dlouhou pauzu, kdy se na voru nic nebude dít. Los na měsíci a jeho oběti na Zemi to byl pouze technický problém, který televizní technici vyřešili už dávno. Program nemohl být vysílán přímo. Musel se předem natočit a pak z pásku vystříhat otravné dvou a půl vteřinové pauzy, během níž letěly rádiové vlny z planety na její satelit a zase zpátky. Účastníci besed tyhle pauzy vnímali, s tím se nedalo nic dělat. Ale když dal záznam dohromady šikovný redaktor, Posluchači neměli tušení, že poslouchají diskuzi, která překlenula vzdálenost téměř 400 000 kilometrů. Hlavní inženýr Lawrence ležel na zádech v moři žízně, zíral na prázdnou oblohu a poslouchal televizní pořad. Byla to pro něho první příležitost k odpočinku za řadu hodin maximálního vypětí, ale myšlenky mu v hlavě vířily tak, že nemohl usnout. Nikdy si neosvojil zvyk spát ve skafandru a neviděl nutnost učit se to teď, když první iglu bylo už na cestě z Porto Až je přivezou, přestěhuje se do zaslouženého a tolik potřebného pohodlí. Přes veškeré holenbání výrobců nedokáže nikdo bez obtíží žít a pracovat ve skafandru délež než 24 hodin. Některé důvody jsou jasné, některé ne. Existuje například nevysvětlitelná obtíž, jí se říká kosmický svrap, a která postihuje kříž, nebo je hůře dosažitelná místa, jak je člověk uvězněný ve skafandru celý den. Lékaři tvrdí, že je to čistě psychická záležitost a několik kosmonautů lékařů hrdině nosilo skafandr týden i déle, aby to dokázali. Jejich gesto bohužel výskyt nemoci neovlivnilo. Mytologie skafandrů je rozsáhlý a složitý náměc vlastní terminologií, která často upadá do vulgárnosti. Nikdo dnes už přesně neví, proč byl slavný model z roku 1970 znám jako železná pana, za to každý astronaut vám rád vysvětlí, proč se model z roku 2010, Mark 16, nazýval Komnata Hrůze. Přesto se zdá, že teorie, která tvrdí, že ji navrhla inženýrka se sadistickými sklony, aby se ďábelským způsobem pomstila mužskému pokolení, není asi pravdivá. Lorenz se cítil ve svém modelu celkem dobře. Odpočíval a poslouchal přitom, jak nadšení amatéři vykládají v televizi své nápady. Co kdyby přece jen některý z těchto fantastů přišel na řešení, které by se dalo použít? Nestalo by se to poprvé, proto se Lawrence rozhodl sledovat návrhy daleko trpělivěji než doktor Lawson který trval alergický na hlupáky. Právě nemilosrdně odboural jednoho amatérského technika ze Sicílie, který chtěl vyfouknout prach prostřednictvím vhodně rozmístěných leteckých trysek. Jeho projekt měl typické znaky všech předpokládaných návrhů. Pokud v nich nebyly zásadní mezery z vědeckého hlediska, zhroutily se většinou při zkoumání kvantitativním. Prah by se samozřejmě dal vyfoukat, kdyby bylo k dispozici neomezené množství vzduchu. Zatímco v rádiu bublal italsko-anglický rozhovor, Lawson bleskově počítal. Signore Gusali řekl, předběžně odhaduj, že k udržení dostatečně prostorného otvoru, aby v něm mohly probíhat záchranné práce, bychom potřebovali nejméně pět tun vzduchu za minutu. Takové množství se nedá dopravit na postižené místo. Ale vždyť byste ten vzduch mohli chytat a nechat kolovat. Děkujeme vám, signore Gusale, přerušil ho rozhodný hlas konferenciéra. Nyní tu máme pana Robertsna z Londýna v kanadské provincii Ontario. S jakým návrhem přicházíte vy, pane Robertsne? Navrhuji zmrazení. Moment, protestoval Lawson. Jak chcete zmrazit prach? Nejdřív bych ho nechal nasáknout vodou, pak bych do něho zavedl mrazící trubky a přeměnil bych všechno v led. Tak by prach ležel pohromadě a bylo by snadné se jim provrtat. To je zajímavý nápad, neochotně připustil Tom. Rozhodně není tak střeštěný, jako ty předešlé. Jenže množství vody, které bychom k tomu potřebovali, by bylo obrovské. Nezapomínejte, že plavidlo je 15 metrů pod povrchem. Kolik je to ve stopách? Zeptal se Kanaďan způsobem, který nenechal nikoho na pochybách, že pan Robertson je zapřísáhlým nepřítelem metrického systému. 50 stop a nepochybuji, že to víte zrovna tak dobře jako já. Ale dál. Znamená to počítat se sloupcem nejméně 1 metr v průměru. Podle vás je to přibližně 1 yard, což by spotřebovalo, to máme, přibližně 15x10 na druhou. 10 krát na čtvrtou krychlových centimetrů, což dělá, no je to tak, 15 tun vody. A to za předpokladu, že nepromahráme ani kapku. Ve skutečnosti by bylo potřeba několikonásobně větší množství. Mohlo by to vylézt až na stovku tun. A kolik myslíte, že by vážilo mrazící zařízení? Rozhovor udělal na Lorence veliký dojem. Věděl, že Tom, na rozdíl od mnohých věců, má vyvinutý smysl pro praktické potřeby a umí rychle počítat. Když však se nějaký astronom nebo fyzik pustil do rychlého počítání z paměti, mohl člověk obvykle vsadit 10 kustu, že to na poprvé splete. Pokud mohl Lorenz posuzovat, tomové výsledky byly vždycky hned správné. Kanadský mrazírenský nadšenec bojoval úrputně dál ale byl nemilosrdně stažen z programu a nahrazen jakýmsi gentlemanem z Afriky, který doporučoval opačný postup. Horko. Měl v plánu použít obrovské, konkávní zrcadlo, které by vrhalo soustředěné sluneční paprsky na prach a speklo by ho v nepohyblivou hmotu. Při tomhle rozhovoru bylo jasné, že se to om ovládá jen s vypětím všech sil. Obhájce sluneční pece byl samouk zrodu o něch tvrdohlavých znalců, kteří odmítají připustit, že by mohli mít ve svých propočtech chybu. Debata, která se rozproudila, hrozila výbuchem, ale v tom inženýru Losnovy přerušil televizní poslech hlas přicházející z mnohem menší vzdálenosti. Kluzáky jsou na obzoru, pane. Lorenz se překulil do sedu a vyškrábal se na vor. Pokud je už něco vidět, bude to nad jeho úrovní. Ano, tam je kluzák jedna a také je kluzák tři. Podnikl jsem obtížnou a nákladnou cestu z jezera Sucha, které bylo malou obdobou moře Žízně na odvrácené straně měsíce. Jeho pouč sama o sobě byla hrdinským eposem, o něm však se nikdo nedozví, kromě hrstky mužů, kteří jej prožili. Oba kluzáky za sebou táhly dvoje sadě vysoko naložené různým zařízením a výstrojím. Když je přitáhly až k voru, posádka nejprve vyložila velikou bednu, v níž bylo iglů. Jeho nafukování bylo vždycky ohromnou podívanou, ale dosud nikdy ji inženýr Lawrence nesledoval tak dychtivě. Kosmický svrap se totiž neodbitně hlásil. Celý proces byl plně automatizovaný. Rozlomila se pečeť točilo se dvěma na no nezávislými pákami, které sloužily jako pojistky pro případ, že by nešťastnou náhodou došlo k porušení pečeti. A pak už se jen čekalo. Lorenz nemusel čekat dlouho. Po stranice bedny se rozlétly a odhalily stočený balík stříbřité látky. Ten se začal kroutit a drát zhůru jako živá bytost. Lorenz jednou viděl, jak se skukly dobývá motýl s pomačkanými křídly a teď se mu zdálo, že oba procesy jsou si na podobné. Motýlovi tehdy trvalo hodinu, než se zjavil v celé své velikosti a nádheře, zatímco i stálo za tři minuty. Vzduchový generátor pumpoval do jeho splasklého obalu atmosféru a stance v rytmických nárazech napínal a vyrovnával. Teď už byl metr vysoký a táhl se spíše do stran než do výšky. Když dosáhl nejzaší šířky, Začal se nadýmat do výšky a z hlavní kopule se vyloupla přechodová komora. Člověk by předpokládal, že takovou operaci bude doprovázet lopotný sípot a těžké oddechování, a proto se zdálo, že není všechno v pořádku, jestliže akce probíhá v naprostém tichu. Když konstrukce dosáhla téměř konečných rozměrů, bylo jasné, proč se označuje eskymánským názvem iglu sněžné chýše eskimáků, přestože mají chránit lidi před docela jiným, i když stejně drsným prostředím, jsou téměř stejné. Technický problém je totiž podobný. Proto je podobné i jeho řešení. Zařízení iglů trvalo podstatně déle než na fouknutí, protože všechno vybavení, palandy, židle, stoly, poličky, elektronické přístroje se muselo dopravovat dovnitř přes přechodovou komoru. Soukat tam rozměrnější předměty nebyla žádná legrace, přestože byly konstruovány na centimetr přesně. Konečně se ozvalo zvnitřku báně. Hotovo, provoz může začít, pojďte všichni dovnitř. Lorenz přijal pozvání bez průtahů. Skafandr si začal rozepínat už ve vnější části dvoukomorového přechodového prostoru a jakmile zaslechl zvnitřku kopule hlasy, které k němu doléhaly housnoucí atmosférou, okamžitě odložil přilbu. Bože, to je nádhera, být zase volný. Mohl se ošívat, škrábat, pohybovat se bez omezení a mluvit se svými druhy přímo, bez pomoci rádia. Ve sprše, která se rozměry podobala rakvi, ze sebe spláchl pach skafandru a tím získal pocit, že se zase může vrátit do lidské společnosti oblékl si šortky, v iglu nikdo nic jiného nenosil a zasedl k poradě se svými spolupracovníky. Většina materiálu, který objednal, přišla v téhle zásilce. Zbytek přiveze kluzák dvě během několika hodin. Když se probíral se znamem zásob, cítil se mnohem víc pánem situace. Kyslíku je dost, katastrofa je odrácena. Tam dole začínají mít také nedostatek vody. Ale teď už není problém jim ji dodat. S to bude složitější, ačkoliv se jedná pouze o způsob úpravy. Ústřední potravinářské sklady už dodali vzorky čokolády, lisovaného masa, síra a dokonce upravených francouzských baget, všechno balené ve válcích o průměru 3 cm. Za chvíli je spustí dolů s trubicemi a tím se na saléné pořádně zvedne nálada. Ale tohle všechno nebylo zdaleka tak důležité jako výsledky jeho vědecké konference, zachycené ve strohém šestistránkovém memorandu a rozmnožené v desítkách kopií. Lorenz je pročítal s napětou pozorností a tu a tam souhlasně kývl hlavou. Došel k týmž obecným závěrům a neviděl možnost, jak jim uniknout. Ať už to z pasažéry dopadne jakkoliv, Seléné si určitě vyjela naposled.